Yes, všichni breberky, vítáme vás u Mixer Show. Dneska je úteríčko, úterý, ale jsme tady my, nicméně... Překvápko. Vánoční překvápko, no. Jsme zase vánočně. Ano, teda jsme zase sladěný. Vánočně, dneska tady toho máme ultramoc, takže se nemůžeme zakecávat. Dneska například budeme soutěžit s Oriflame. Hurricane Factory. Budeme soutěžit o zájezd do Londýna. To jsem chtěla říct, jo. No tak hosta řekni. Dneska tady bude pekař, dáme si hned od něj taky písničku a taky od 23. začínají dvojité Vánoce na Poučku. Ano, dvojitá dávka emocí, hudby, všeho možného. Dobře, OK. No. A dáme si klip rovnou? Dáme si rovnou dáme klip. Dáme si klip, takže pekař. Tak to byl náš tanečníček, už za chvíli ho tady vyspovídáme, ale teď si dáme online zpravodajství. A Nikolko, když dovolíš, začal bych. Jako vždycky, no. Tak přátelé, nejsledovanější video na českém YouTube je kdo? Je to tenhle ten usměvavý chlapík, který se jmenuje Míšovy šílenosti. A představte si, jeho Minecraft song má přes 5 milionů shlédnutí. Další zpráva, prosím. My jsme se tady daleko, že další zpráva teď. Každopádně jsou Vánoce a pokud znáte Uber, tak dělá radost, nebo aspoň mě to dělá radost, protože začal zaměstnávat neslyšící lidi, takže je skvělý, že i lidi, kteří mají takovýhle handicap, si můžou vydělat nějaký peníze. Perfekt. Další. Další zpráva. Aha, tak to už je asi ona. Tak jo, tak je mou krásnou povinností vám před povinností. Měla jsem to asi říct já, ne? Měla jsi to říct asi no, ty, tak to řekni. Tak Milan vám teď řekne novinku. Ano, já bych vám rád ukázal svůj nový vánoční videoklip. Bez tebe je mě jenom půl. Mám velkou radost, že bude mít premiéru právě teď. Začínám se třepat. Jo, já to vidím. Že jo, slyšíš to. A mám tady zprávu pro každého člena týmu. Takže rychle. Martine, brzo se nám uzdrav. Kubo, zítra spolu pošéfíme vysoušeč. Pavle, jsem rád, že jsi s náma užil party. Kladňa si večer na svařáku. Nikčo, ahoj, dneska spolu moderujem. Luco, jsem rád, že už máš telefon. Aničko, včerejší zpívání bylo krásný. Mariánko, vidíme se pozítří na surfu. Barviči, snad tě někdy poznám. A Jiřinko, bacha na to kanapíčkový převalování. A domí, příště to nerozvař. Tak, a teď vám nechce zaspívá kousek písničky. Ne, určitě jo, ne. Pojď. Ne. Bez tebe je mě jenom půl. Já vím, že to pím se ve frázích. Tak jo, premiéra videoklipu Pouštíme. Bez tebe je mě jenom půl teď. Zpátky v Mixer Show, už tady nejsem s Milanem, teda sami, teďko mi byla Milana písnička. Já myslel, že dáš ještě nějaký dovětek. Jo, promiň, tak jak se vám líbil Milanův klip? Jak? Ticho. Jak se vám líbil? No. Doufám, že se vám líbil, je moc hezký. Ano, děkuju moc. Nemáš tak, zač. Ale teď k pekařovi, jehož klípek jste viděli právě předtím, to je ten tanečník, jak jsem avizoval, no. To je strašně hustý, co ty umíš jako tancovat. Ty jsi jezdil nějaký soutěže teda? Já jsem dřív jako 20 let závodně tancoval a pak už to nešlo a teďka už by to nešlo vůbec. Jako, takže... že už to nešlo, že už jsi byl starý na tanec? Nechtěl jsem to říct takhle, ale když to řekl ty, tak je to, to venku, člověče, tak super. Je to příjemná společnost tady. Děkuju. Hele, tak abych to rychle něčím teda zachránil, tak zpátky k tomu tvýmu klipu, hele. Počkej, ještě jsme nepředstavili. Kluci, jasně. Jestli byste se mohli teda představit. Čau, já jsem Cago, hraju na basu. Hraješ na basu? Já jsem Ondra, hraju na kacho, natočím klipy. Olda. Skvělý, podívejte se. Olda, Ondra. Ty stočil videoklip právě ten tanečníkový třeba. Ten tanečník jsem točil. Super. Já bych chtěla ještě, abyste jako ocenili, jak kluci jsou taky vánoční. Čepičky a pozor, tyhle ty jako, já nevím, co to je, jestli to jsou jako legíny. Oni to jsou jako punčošky, ale to jsou punčošky. Bisexuální punčošky. Punčošky nebo legíny, ono to je jedno. Ne, jsou moc hezky. My jsme rádi, že kluci se na to nevyprdli a taky. Teplý jsou určitě, to. Teplý jsou. 100%. Kluci, my tady slavíme dvojité Vánoce, což znamená, že vy nám hodíte kostkou od jedničky do pětky, když bude šestka znova. A znamená to, že song, který si vyberete, bude vlastně tomu, kdo si u nás objedná v Mixer Show videoklip na přání. Chápete? Takže trojka třeba třetí od vás dostane. Jako dárek videoklip na vaše přání. Tak můžeme hodit? Je taky hodně složitý. Tak já nechám ještě, tady, to asi házet Cága, když mám počítač. Tak jo, můžu? Napětí vrcholí v sále. Podle mě to nikdo neuvidí. A je to, je pětka. To pětka. Takže poslední, kdo nám napíše SMS-ku na přání, tak dostane tady ještě bonus. Jinak vy samozřejmě s pekařem a s klukama chatujete jako vždycky na očko.tv. Chatujte. Můžete a my se jsme... ptát na cokoliv chcete. Jo, na cokoliv. A když ti řekne cokoliv. Co zvládnu zodpovědět, prosím vás. Tak jsme za chvilku zpátky. Zpátky v Mixer Show dneska s pekařem. Přátelé, teď máme ve scénáři, že máme rozebrat Slavíka, protože pekař vyhrál objev roku. Ještě jednou gratulujeme moc. Děkuji. No nicméně, Nikča to pochopila tak, že se budeme bavit o jejich šatech. Tak pekaře, všiml jsi se, jakou roubu na sobě měla Nikča? Já jsem se všiml, samozřejmě ty šaty byly skvělý, protože my jsme seděli shodou okolností dost ano, blízko sebe. Ano, vedle sebe, já jsem ji zaregistrovala. Ano, a já jsem se všiml i těch bot. Jo, to všechno sladěný, měla jsi to jako pěkný. Teď vůbec nevím, jak jsem měla boty. Tenisky nějaký, měla jsi vysoký takový, jako, že jsem se bál, že se zabiješ.
Až tak. Až tak, no. Až to, tak, no. Tak ono je takový hazard. Já opravdu snažím se nabrat ty centiáky, kde to dá, no. Znám to, mám tady svoje. No, taky nosí pod tím. Tady někdo píše, pozdravuji Nikču Milana, tak... Díky moc. Děkujeme moc. Můžete se ptát i něco jako pekaře, nevíte do pozdravovačky, v pohodě. Ještě jedna věc, já samozřejmě taky vím, jaký měla Nikča šaty, protože my jsme ten den natáčeli právě ten videoklip a Nikča prostě tam stála občas uprostřed místnosti a třeba volala a tak. No nic, hele, kluci, co na to říkáte obě Froku, to je hustý, ne? Čekali super jste to? Úspěch. Jako je to skvělý, my jsme to nečekali. Hecovali jste tam, ty fanoušky nějak? Nebo? My jsme dost potom šli. Viděla jsem snílečku na Instagramu jednou. My se zatím jako za to nestydíme, že jsme o ty hlasy prosili. No, a byla to kampaň, která byla fakt dobře připravená. Hodně kluků, třeba jako Ondra, třeba jako týden nespali, že jo. A měli jste i nějaký kampaň? Třeba, jakoby třeba šaty, že jste chodili po ulici a to rozdávali ne, nějaký ne, věci za hlasy. Ale byli, že to dělal Kuba Ryba, no. Ten. Ne, já jsem říkala, jaký jako klobásy, pivo zdarma, ne, tak ne, to ne. Nám jako do karet hodně hraje to turné, co jeden. Mm-hmm. Takže to nám taky jako pomohlo. Normálně se o tom ještě pokecáme, kluci přišli do maskérny s tím, že potřebují trošku víc napudrovat, že právě tak jsou trošku unavení z toho turné, tak to rozebrem, ty základní srandy. Každopádně, tady kluci si můžete brát cukrovíčko, vzemte si, protože já to tady nechci jako jíst. Já jsem zrovna v dietě. To nevadí, to je dietní, to je od cíči. Ale to je to samé, co bylo před rokem, ne? My to vlastně vyndáme vždycky takhle. Ale proto to radši otestujte, aby jsme viděli. Jsme to ještě dnes. No a aby jsme neviděli diváci tady reakci, co? Dobrý? A ty nemůžeš si říkat, že to tady nadspal jedinej, který nemůže. To jsem chtěl zamakrovat. Jo, tak on to pak vyplivne. Tak na to se nemusíte koukat, takže já navrhu, dáme si SMS-ku od vás. Očko, prosím, zahrát je Beyoncé If I Were Boy. Pri Lucku vám do očka, ďakujem, Janko. Janko, nech sa páči tu na Beyoncé. Tuna je pre teba. Jsme opět zase tady. A tentokrát, Mildo, bych ti chtěla ukázat jednu věc, co tady mám. Zázračnou krabici. Teda to je dáreček pro mě k Vánocům. No to je pro tebe, Milane. Jsem dostal pračku nějakou novou. Je to přesně tak, jak říkáš. Trochu smrdíš, tak by ses mohl vyprat. Ne, přátelé, každopádně, ne. Máme tady pro vás soutěž. Ano, s Oriflamem. Jsou to nádherné nové esence jasmínu. Já vám přečtu, co tam máme za soutěžní balíčky, o které samozřejmě soutěžíte vy. Takže například tekuté mýdlo s neroli a jasmínem, se svěží květinovou vůní, mléko na ruce a tělo, zvláčnící mléko na ruce a tělo, se svěží květinovou vůní jasmínu a neroli. Všechno je to prostě jasmín, neroli, voní to krásně květinově. A co pro to musíte udělat, Milane? Co pro to musíte udělat? Tak máme soutěžní otázku a ta zní, jaký je ikonický produkt Oriflame už desítky let? Opakuji, jaký je ikonický produkt Ale Oriflame tam jsou, Milane, určitě možnosti, jen je nenapínej. Jsou a víš to ty, bez možností? No počkej, já vím, že jsou tam prskavky. Jsou jako, tam prskavky. Jako napsaný v těch možnostech. Napsaný v těch možnostech. Já vám to řeknu, jo? Takže za A je to vonavý stromeček do auta, švédská louka. Za B je to zázračný kelímek a za C je to modrožluté, jsou to modrožluté prskavky Král Gustav. Takže A, B nebo C a odpověď najdete na oriflame.cz a vyplňujete soutěžní formulář na očko.tv. Kdo dřív napíše, ten dřív dostává. Máme tady tři. No a než se dozvíme, kdo bude tím šťastným výhercem, tak si dáme SMS-ku od vás, Nikčo. A je to zdravím do Mixer Show a prosím, zahrajte písničku Sofia od Alvara. Pozor, ty se mi to vyplo. Tamhle. Solera, děkuji. Tak jsme zpátky tady po písničce, kluci, jdeme se vám věnovat, jste rádi? Ne, ještě se pověnujem tomu, jaký teda znak. Tak ještě ne, bohužel. Tak za chvilku, teď konce dáme výherce no, soutěže. A jaká je správná odpověď? Správná odpověď je zázračný kelímek, no. Ano, a tuto odpověď napsala správně Lenka Juříčková, potlesk, prosím všichni. Máte krásnější Vánoce díky nám. Tak pak tam je Ondra Sojčín. Ondro, přeju ti krásné jasmínové ruce, nebo to dej někomu v rodině. A Kamila Fialková, tak Fialko, snad nevadí ten jasmín. Tak gratulujeme všem třem. A teď teda kluci zase zpátky k vám. Počkej, ještě ukážem, co vyhráli, ne? My? No pojď, ukáž. Podívejte se. Hlavně já si myslím, že pokud to nechcete, tak skvělý vánoční dárek. Já bych to dala hned, třeba babičky, máš nic, možná, nemám, já tady tak tady potom z čoru. Já právě myslel, pokud to nechcete, tak řekněte a my si to necháme a rozdáme to. Kluci, vás čeká, kromě toho, že teď jste vlastně odjeli nějaký koncerty s Rybičkama 48, tak povídejte, jaký to bylo. Náročný, skvělý, plný lidí, velký. Což
se jako málo kdy vidí, že tak dvě kapely můžou spolu jako takhle koexistovat, takže jsme se to fakt užili. Tak přátelé. Je to kamarádské celé. Fakt to bylo fakt jako kamarádský, až jsme nečekali. Mysleli jsme, že se jako porvem, ale fakt to jako vyšlo. A poslední koncert jste měli teda teď nikdy nějak, že jste říkali, že se z toho ještě vzpamatováváte. V sobotu a vlastně zítra se jedou Tisíce radíky, to jsou tři velký koncerty, to je Brno, Kutná Hora a Praha. Ano, tady to máme. Tak, koukáme, vyprodáno. Bylo to fakt pecka, no. Benešov, super, teda jedinej, tam bylo pár volných míst ještě. No, tři lidi chyběli, no. A Hořovice 4 zrovna, máma nepřišla, no. Tak, ale nás ale teď čeká, vás něco čeká, že? Je na jaře nějaký tur. Teď nás čeká jarní tur s Kubou Děkanem, který máme hrozně rádi. Já ho mám taky rád. A to turné se bude jmenovat Vypečené turné. Říkáme Vypečené tur. Dneska jsme na to přišli v autě, takže to je tak jako čerstvý. I pro Kubu Děkana. Máme ve scénáři napsan hashtag jen nahoru, takže se to mění. Změnilo se to, právě se to změnilo, ano. Takže naše moto. To je podle písniček, takže ono se jako to tak nelíbí. Tak třeba bude ještě do jara nějaká jiná písnička, ne? Určitě bude do jara. Teďka by měla být, až to Ondra natočí, já to naspívám, Ondra to natočí koncem ledna, nějak by měla být písnička, která se bude jmenovat Dřím. Je to dost času na to, no. Takže kluci, vy to všechno děláte takhle kamarádsky. To je super, no. Že jo, já to úplně cítím. S pomocí vlastně Péti Lebedy, že jo, Zrbiček, tak všichni takhle dohromady si to... Vy si točíte klipy, jo, tak dále. No, my jsme tady v té Kutní Hoře všichni tak jako propojení, tak to jako funguje hezky. Propojení. A to, tak je to. Super, co zajímavého na chatu? Jo, teď jsem se zrovna tomu nevěnoval, člověče, ale tady furt vás mám pozdravit, jako, já nevím, tyjo. Pozdravuji v mixéru, mi a nás, co jmenuje, tak jsem to řekl správně. Super, tak jo, děkujeme. Díky moc. Hele, takže kluci, teď už nám tady přišlo páté DJské přání od našich diváků, což znamená, že my jako bonus dáme písničku od vás, co jste vybrali teda ještě jednou. My jsme si rádi nechali pustit něco pro naše slovenské bratě a to bychom Rytmuse Pozor. Jasně, skvělý. Ten tady u nás byl Rytmus, je to teda v rámci dvojitých Vánoc tady na očku, takže nadělujeme i tady, no a ta SMS-ka zní. Ahoj Nikol a Mildo, prosím, můžete mi tam pustit od Sebastiana Hvězdy, je to super milá písnička pro dobrou vánoční náladu, moc díky Simča. Tak, Simčo, taky děkujem. A posíláme. Posíláme. Tak to byly dva klipy na jednou, přičemž ten jeden vám věnoval, co je. Kluci jsou tady dneska jaký rozesmátý trošku, ale to nevadí, my máme rádi. Somlouváme, že to tak vstupujeme. Takhle pak si to vyříkáme, neboj se ničeho. Každopádně tenhle ten song byl teda na objednání tady pekaře. Kucí, máte před sebou takový krásný vánoční stromeček. Přesně tak. A kolem něj máte, řekněme, netradiční ozdobičky. Nikča popíše, co to je jako za druh ozdobiček. Tak, pekař drží kondom. Ten si rovnou bere. Ten si rovnou bere teda. Nebudeme doma komentovat. Potom tam máme budíka. Nedejme tomu, že tahle challenge se jmenuje jak chlap nazdobí stromeček s věcma, který má doma. Takže my vás poprosíme, je to estetika čistě na vás. Já jsem hlavně polemizoval, jestli lepší jako žádný stromeček nebo takovejhle, jestli třeba nevytisknout spíš. A já bych k tomu chtěl říct, že Nikča letos má stromeček, který vypadá jak věšák, vlastně je dřevěný. Ale je originální. Je originální a věší se na něj plišáky, ale taky to není vlastně tradiční stromeček. To ne, ale vypadá hezky. No a tak tohle tak je jako ta hvězdička. Hele, otvíráček nahoru a jedeš. Nevím, jo. A potom bych teda kluci vás poprosila, jestli byste tady mohli si zaznamenat to, že jste to vytvořili vy. Já se zaznamenám hned, protože... Zaznamenejte na to, pak zapomenete. Ještě teda se schválně teda podívám, co tady ještě je. Třeba brčko, to je úžasný. To je prostě topovka. Nechci taky, když tak pomoct. To musím hodit a to, co na tom zůstane, tak tam má být prostě. A mně se teda nejvíc líbí tady síčka na odpad. Síčka na odpad je výborná. Ježiš, děkujeme moc, kluci. Štěpecko. Jak tur, no. Já jenom doufám, že neplánuje režie to tady pak jako zpátky nějak rozebrat. To by mě mrzelo teda. Ježiš, nepal tady v tom studiu. A to trochu vůně. Hvězdička, a musíš na kameru. Je to takový bankový dneska. Tak. Já jsem to chtěl jako odpojit, tak točíme pořád, tak se to počkáme. Až nebudete chtít točit, tak za chvíli se vrátíme. Aha. Tak hotovo. Tak hoří nám tady stromeček, tak my to na chvíli odpojíme a za chvíli jsme zpátky, jo? Koukejte dál. Je krásný třeba. A jsme zase tady v naší pekárně. Ten byl. Ne. Chtěla jsem se teda kluci zeptat. Já jsem dneska koukala, než jsem sem šla, jestli máte nějaký Instagramy. Tak jsem zjistila, že máš Instagram. Mám. Ale zase to tak nefrčíš teda. Já nevím.
Poslední fotka včera teda, že ses nějak přepápnul, jsem viděla. No jak, že to nefrčí jako včera. No, já s tomu se pamatuju. Jo, bylo to před jedním dnem, tak jsem jenom si chtěla špinout, že jsem to teda viděla. Tak jo, super. No, počkej, a ty říkáš, no, jak moc nefrčíš, jako, že jedna fotka denně jako... No ne, že tam bylo málo fotek mi přišlo. Fakt jo. Mm. A tak. Jakoby... Míň sledující třeba, nebo na rovinu, tak, jakoby, nahlas, no v pohodě. Tak jenom jak to máte se sociálními sítěmi, jestli to jedete, já nevím, co ještě, jestli Facebook, já Instagramy. Já tohle moc nehlídám ani. Prostě takže děláte si sami ten Instagram. Tak. Sami, je tam tým, je tam manažer. A jestli, mě pro mě pak se nejdůležitý, jestli ty lidi jsou na koncertě, jestli jsou... No počkej, jako, ale zároveň... Ale přes to se dá dobře... Jako dá, jako máš pravdu, je to prostě reklama, že jo? Ne, ale... zároveň mě napadá, že vy jste říkali, že jste vlastně ten objev roku hodně hecovali u fanoušků. Tak proč jste to dělali, když ne teda přes ty sociální sítě? No, nám se povedlo hlavně jako, jsme měli často jako úvodní fotky a taky jedno video se nám povedlo docela pěkný, vtipné. To mělo jako velký úspěch. Mm-hmm. To mělo, nevím, a na kanále na YouTube děláte... Prostě třeba jako za dva dny. A co v tom videu bylo pro nás, kteří to neviděli? Tam byly slavné osobnosti, vlastně klečeli který a dělali vlastně prosím. Říkají, proč by měli hlasovat jakoby pro mě. Aha. Bylo tam, já nevím, Chuck Norris. No, Chuck Norris tam byl, Kim Jong Il tam byl. Aha. Papež. Super. A vlastně kolega, který dělá klípky, natočil hezkou takhle zdravici. Tak se to hezky zapromovali a bylo to. Hezký. Kluci, možná jste si všimli tady naší nové dekorace, kromě vašeho krásného stromečku. Je to nejmenší multifunkční tiskárna od HPčka. A představte si, že tahle ta věc z mobilu vám vytiskne za prvé samolepky a za další třeba i samolepky, které se dají nažehlit takhle žehličkou. Na tričko. Ideální vánoční dárek a jelikož se blíží ty Vánoce, tak, my vám to darujeme. Co, tam jde za ksichty. Ale prosím tě, jo, to jsi taky ty. Já jenom sebe, takže, ne, takže tohleto tričko ti darujeme na památku, aby si v Kutný hoře na to koukal a vzpomínal jenom dobrém. Já budu reprezentovat i dnes, si ho vezmu teda, co to je L. L. No, tak můžeš ještě trošku přibrat a pohoda. Ještě trošku to, no, vlád. Můžeš se napápnout večer. Děkuji. Můžeš se napápnout a můžeš tam spát. Parádička, Nikča ti teda dala instrukce, co v tom můžeš dělat. A než ti začne říkat, co v tom nemůžeš dělat, tak my se dáme SMS-kou do vás. A ta zní. Chtěla bych zahrát písničku od Kaliho pro všechny, co právě poslouchají Očko a taky pro vás. Díky, Veronika. Tak Verčo, posíláme a užij si to a děkujeme. Vánoce, Vánoce přicházejí, máme další dárečky. Hey, já robím rytmus jako jediná. Zahrajem si o voucher do Hurricane Factory a Nikča vám poví, co to je. Ne, budeme hrát o voucher do Hurricane Factory, což je větrný tunel. Ty na to pořád máš doma voucher a ještě jsi tam nebyl, vej? Já se trošku bojím, že už je prošlej, podobně jako teda byly lístky do polského parku. Tak už po šestý ti teda říkám, že bych ráda klidně na to šla místo tebe, protože... Ale já ti po několikátý říkám, pojď, ale voucher mám jenom jeden, takže budeš platit. Tak, ale vy nemusíte, protože vy právě nemusíte. Máme tady soutěž. Ještě pro voucher. Představu, my tady máme teda takový videjko, tak abyste měli představu. Takhle já se domnívám, že je to zpomalený, tady mám napsaný, že je tam teda rychlost větru 270 km v hodině. Nicméně se nemusíte bát, protože je tam, no, podívejte, jak se směje blaženě. No ale to nemůže, protože to máš takhle ten obličej v tom větru. No každopádně, přátelé, nemusíte se bát, je to teda povoleno pro všechny osoby od 5 let, takže předpokládám, že se vás to povětšinou týká. Zdravíme teda všechny 3 letý, bohužel. Bohužel. To nejde. No a otázka je jednoduchá. Jaké jsou rozměry tunelu? Nápověda na www.hurricanefactory.com, psáno hurricanefactory.com. A vy odpovídáte v soutěžním formuláři očko.tv. Klasika. Jako vždycky klasika. No a dáme si písničku, což? Dáme si teda SMS-ku a přečteš ji, protože se jmenuje ta objednávatelka stejně jako ty. Jo, tak to. Chtěla bych zahrát Rianu a Calvin Harris, díky Nicole. Přesně tak, tak Nicole posílá písničku, Nicole. Haha, ne, posíláme. Všem. A jsme tam, tak to byla Riana s Calvinem. Kelvinem. A my jsme se vás ptali na rozměry vzdušného tunelu od Hurricane Factory. Správná odpověď zní šířka 4,3, výška 14 metrů. A ten, komu dáme voucher, se jmenuje Lukáš Dlouhý. Give it up for Lukáš. Perfektní. No a teď zpátky teda do naší pekárny. Ne, tak to kluci. Jdu dobrý vodát. Jsme hodně jako by vtipný. Ne, my tady pro tebe máme takovou jako challenge.
Tady před sebou něco vidíš, ale... Já vím, že to užáš doma prostě ráno, večer, odpoledne, furt, jo. Ale my bychom se to chtěli naučit, tak jestli bys nám tady udělal Vánoce. Já jsem minule zaplítal Kubovi rubové vlasy a skončilo to tragédií. Skvělý, paráda. Já bych poprosil, že by kluci se připojili taky, že by každý si vzal tři. Takhle, já bych si vzal takhle toho... To nevychází počtově. No, já bych si vzal toho jednoho, víš? A mělo by to trošku aspoň vypadat jako Vánočko, teda. Tomu se říká opravdu challenge uplést Vánočku z jednoho, teda... Vánočku? Ale ne preclík, ne preclík. Já přísám, že já bych nevěděl, to. Já vím, já jsem to teď dělal taky na video. Já myslím, že tady... Mr. Cagaš to bude umět, já udělám... Já jsem dělal Kubovi, ale ne. A musíte to pak dát na sebe ty vrstvy, jo, nezapomeňte. Vánočka se skládá ze tří vrstev. Tak nejčata je točila jako... nějaký nový videjko a už je namachrovaná. Už Moravaka učíte. Jo, co bych ráda, že vůbec, hele. Ty buď ráda vůbec, že tady něco pleteme, viď? No, tak, krásný. No a teď ty dva copánky dáte na sebe a to tvoje srdíčko na to a je to. Já se snažím. Je to krásný. Jde vidět, že trénuje na fulstech. Počkej, vážně, Vánočka se skládá jakoby ze tří Vánoček. Ze čtyř dole, pak tří a pak dva nahoře. Jsme to jako opravdu. Ne, takhle, já vám poradím. Lukáš. Tak to, hente to. Hente to. A hente to, co můžeme to urobit takto. Žena se toho chopila a hned je tak to lepší. Tak jde to vidět, že v Kutní hoře kluci jakoby v trénu, jo. Oni se začali, super. Vypadá to jak něco jiného teď trochu. Jsme to připravili. Je to tak. Tak jako kokínko trošku. Krásný, nádherný. To jsme nečekali, kluci teda. To jsme nečekali, já kdybych dostal tuhle challenge, tak já nevím, co bych tady jako udělal. Já jsem to vás právě díky tomu. No jasně, to je právě to kamarádství, viď? Je to tak. Tak, to je tak perfektní. Tak jo, kluci, máte na chvíli pekařskou pauzu a my sráme SMS-ku od vás. Já to přečtu. Mm-hmm. Ahoj, očko, zahrajte mi prosím od Polího Garanta písničku. Neony, bude to pro všechny fanoušky Polího, díky Zdenča. Takže i pro tebe. Měli jsme tady Paulího nedávno zrovna. Tak posíláme Neony. Tak a jsme zpět. A tentokrát bychom se chtěli, jestli to totiž zjistili, že tady mistr v čepičce uprostřed Cágo. Je Tatér. Hmm. Chceš nám k tomu něco říct? Nebo jako jenom jako, jo? Já bych teda chtěl říct, že já jsem jedinej ve studiu, který nemá tetovačku. Ty taky nemáš. Tak ještě ne. Já myslel, že když jste ta kamarádská parta... A už má termín, ale. Jo. A kdy? V lednu teďko. A co budeš mít? Celý ruce chce. Oba rukávy. Oba rukávy. Počkej, to nemůžeš vidět takhle najednou, ne? To je blázen, to je blázen. Jako můžu. No. Tak pojď, ukaž tady ten tvůj nejnovější růstek. Malýho prince. Tak jen co máš? Mám malýho prince tady. Oh, zapni, jak to vypadá. Já nebudu tady zapínám, uklidni se, Milo. Klikuješ doma proč? Takhle neklikuju. Pak mám teda relikvie smrti z Harryho Pottera a ještě na noze, ale kluci, co Nikča si vlastně dává to, co má nejradši, co já se nevyznám úplně, co mám z těch rukou číst, co to je pro vás za symboly, jestli byste nám zazdíleli, co? Talismany. Tohle je jasný. Tohle jsme viděli, vlastně když jsme nespali jednu noc. Přečte nám to Friends Never Let You Down. No, to jsme našli na Jusu, kde řepa zachraňuje banán, je to tak? Nebo jablíčko. Ne, jablíčko zachraňuje řepu. A nám se to hrozně líbilo, říkám, to mi ráno prostě musíš vytetovat, že jo. Tak to... No, tak dělal trsátko nebo jakou blbost negativní, já jsem říkal, to musí být pozitivní. Pozitivní, no. A my jsme byli u nás do rána a fakt jsme byli přetažení a teď ten Juson. To je ono, to je super. Tak to... Takže přátelé, pokud budete mít problém, co si máte vytetovat, zkuste nějaký ovocný džusíky. Jenom pozitivně. A co máme tady na tvých pažích? Tam je toho teda asi zaručeně nejvíc. To jsou takový různý příběhy a kapitoly ze života, jenom ty pozitivní. Takže... To máš docela barevný život. Jo, ale to máš určitě potetovaný stehna, viď? Cože? Jako Tatér máš stehna, viď? No, jako Tatér jsem si tady tetoval něco tady na noze, pak bych křupl v zádech, tak jsem se na to vykašlal, takže já mám... A máš, ale máš i, ty máš i na břichu něco? No a to tady ukázal, to, ne, chtěl... nebudu. Ježíš, tak to bývá, že víme, jsou Vánoce, cukrovíčko a tak. To turné se nepodepsalo. Já bych to chtěl vidět. Tak jste normální už. Tak kluci tady od začátku, jak jsou kamarádská parta, tak zatáhni to. Tak to zatáhni. No počkej, tady to... No ale to musíš vytáhnout, brá. Friendship. Pojď, to se nechá. Praskla čočka tam. Ježíš, ono to nefunguje. Ne. Tak tolik teda náš tetovací vstup. A pokud se budete koukat dál, tak pro vás máme ještě dárečky a týkají se surf arény. Tak koukejte dál. Z
zpátky v Mixer Show a jak jsem slíbil, budeme dneska ještě nadělovat. Nikčo, co budeme nadělovat? No, my bychom vám rádi totiž něco ukázali, protože můžete u nás na Plazmě vidět Surf Arena. A to nápis. Je takový nápis právě, ale ono je to jakoby budova, kam lidi můžou chodit na umělou vlnu a někdo z našich kolegů tam byl. No a hlavně je v Praze, nemusíte jezdit nikam jako na Bahamy, že jo, no, to jde. No a my se teď podíváme na reportáž, kde si dali takový battle mezi sebou naši kolegové milí Fancy a Koťáček. Tak se na to jdem podívat. S Očkem jsme vyrazili do Surf Areny v pražských Letňanech a rozhodli jsme se, že tam uspořádáme moderátorský battle. V minulém díle jsme dostali školení, vyzkoušeli bodyboardy, ale to hlavní byly surfy. Rozdělili jsme se do dvou týmů, já s Koťákem proti Ondrovi s Fancy. V minulém kole jsem dostal vejpra spod Ondry a dneska si to rozdá Fancy s Koťákem. Battle 2, 3, 2, 1, right. Koťák wins. Jsem dostal jako soupeřku Fancy, takže stačilo 10 vteřin. Snažil jsem se nepřepálit start, což se mi docela povedlo a vlastně i díky tomu jsem vyhrál. Tak jak jsem říkala, že umím výborně padat, tak to jsem udělala výborně, ale už po dvou vteřinách, takže jsem z kola ven. Takže gratulujeme Koťákovi, že tenhle ten souboj vyhrál a jestli chcete vidět, kdo to vyhrál za celé očko, tak už zítra se podíváme na reportáž. No a pokud byste si taky chtěli zajezdit na tyhle ty umělý vlně, tak se Zadarmiko, tak se mrkněte na Očko TV a tam najdete soutěž a můžete taky zkusit jezdit. Ano, takže neváhejte, Vánoce jsou tady, dvojité Vánoce, víš jak a jedeš. Házičko tak. Máme tady SMSku, přišteší. Ahoj, zahrajte prosím song od Mikoláše. Mikulase Josefa, ten ti zpěl na Czech Block Awards. Jo, aha, Believe, dík. Tak jo, a tady posíláme Mikulase, čau. Dík. Tak přátelé, a máme tady poslední vánoční loučící vstup. Kluci, my jsme vám tady připravili takový skořápky se svíčkama, zapálíme si to. A prosím vás, teď jsem dostal instrukci do ucha, že když ty skořápky půjdou od sebe, od nás, tak se každý vydáme na jinou cestu. Když půjdou k sobě, tak bude nějaká spolupráce. Takže pecka. To prorazí, úplně to sklo, to máme docela velký prostor. A když se potopí, tak jsme v háji, co? Kluci, co vy a dárky, máte už všechno zabaleno? Já nic nemám, ale to skupuju stejně nic. Já už mám. Co říkáš? To skupuju stejně nic, jako každý rok. My máme sebe. Tak ještě, počkej, dejte to k sobě a uvidíme. Jo, takže to nestíhám. Fakt, nedáváš dárky, jo? Já to nestihnu prostě, takže já až po Vánocích. Aha, vy jsou slevy, vy? No přesně. A nasměruj to nějak společně. Ty jsi nabral vodu už. Aha, kdo tady končí? Prosím tě, dej to k nám, ne? Prosím tě. No a počkej, my tady máme ještě dárek od pro pekaře. Já jsem mu to teda nechtěla dát, protože se mi to líbí, ale tady máš u nás dárek. Holčičku se srdíčkem blondětou. Tak počkej, tak moje, vy mě tam šikanujete, že jo? Já jsem se uvězněná. Jseš rudá? Jo. Máš takovou nakloněnou, já se na tebe docela tlačím. Já to vidím, že prostě budeme hodně spolupracovat. Kdo má tu nejmenší? Takže uvidíte za rok, přátelé, já budu za prvý potetovaný a za druhý kluci budu zpívat, jo, a budu tancovat latinu a kluci budou dělat romantické songy. A já se naučím zpívat. A ty budeš dělat vánočky. A budeme dělat vánočky. Byste někdo chtěl příští. Takže dáme si takovou malou rekapitulaci, co jste se dneska dozvěděli. Soutěžili jsme, nebo soutěžíme stále o zájezd do Londýna na 3 dny, 4 noci. Ne, na 3 noci, 4 dny, takhle. Tak. Pro 2 osoby, soutěžíme dál. Surf Arena proběhla. Na Očko TV. Oriflame proběhl. Ten už proběh. Co nám ještě? Hurricane Factory. Všechno proběhlo. Pekař proběh, takže děkujeme za návštěvu. Děkujeme za pozvání. Děkujeme moc. Jsme rádi, že jste dorazili. A přijďte zás a krásné svátky teda. Tam taky. Tak něco vydejte, ať jste tady zase. Jo, a pojďte k nám příště. Tak jo, to jsou dvojité Vánoce na Očku, mějte se krásně a zítra je tady Johan s Ondrou, tak se určitě koukejte, bude tady kapela Realita. Čau, mějte se hezky. Pa, pa. Ahoj. Čau.